Lanhek. No super, je to tu velké a lepší jako minulý rok určitě. Je tady vedro teda, ale super akce, hrozně moc lidí. Jo, to je skvělý, hlavně tady ty intelačky, jaký dobrý zpestření, no. Poprdeli akcia. Já. Nevím, ještě jsem to nestihl nějak zaregistrovat, nevím kdo. Celá naše suba sekce. No, tak myslím, že asi Miken. Já. Jako v pekle. Super, len je to strašně horco, strašně. Ta klima je trošku slabá. No, umírám tady, už se těším, až půjdem někam pryč odtud, nebo tak. Skvěle. Poprdeli. Asi hodně. Tu nevím, ale mám jedného doma v Brně, Paja. Tak 7. Málo. No, myslím, že jenom tebe pospí. 4. Čau. Čau, Paja. Zdravím tě. No, jestli jste tady, tak se určitě zastavte. Jako budu rád, když s někým uvidím. Už za mnou byli dva kluci, tak pokecat, tak můžete přijít. Ahoj, pospí. Čus.